Martinku, jak si to užíváš v autě? Dobrý? Jo. A tady moc nic nejde vidět zatím. Ale už tu není žádná klec, takže tu budou tu koníčci, budou tu žirafy, budou nám skákat do oken. Hlavně ho tam drží. Já držím ho. Hlavně ať se nevyklání moc, jo? Mhm. Jenom hlavně. Často to je hustý, že jo? Máme koníček? Ta zebra je nádherná. Líbí, hele nahoře. Máme. Hustý, že jo, Justy. Máme. A je malej nebo velký? Tak.